Příběh o Odinovi a jeho valkýrách. Tak žil byl na Skandinávii jedno velký bůh veškerenstva Odin. Ten svou manželkou Fjörgen stvořil si na toho, který byl velice silný a měli své oblíbené kladivo, které často přijímal. Najednou se Odinovi v háji svatém přemožili valkýry. A valkýry byly původně jeho služebnice, takže teď to byly takzvané valkýři amazonky. Se zlé valkýry, které zrancovaly a pustošily každé město, které tady narazily. Se byly se pojevovaly jenom po hájku, ale tam tady nějaké vesnice byly, že jo? Odin si doufal a říkal Thorovi: ach jo, já vím, co s těma mám dělat. Thor se na ně podíval a říkal: otče, já to zařídím. Ujal se svého pozornil své kladivo, tam se odletěl. A když se toho nezacel, tak Odin se rozhodl, že se podíval do toho hájku. A tam přišel a Thor tam úplně slavně sedí na kupě hlav valkýr, tří valkýr. Tak je to úplně poraučení, silnější pes mrdá.